Pokoj a dobro. Ještě jedna šumavská procházková. Když teďka budu mít svatbu, nějak za pár dní budu někoho oddávat. A měli jsme přípravu, bavili jsme se o tom, o té lásce, co to je, to odevzdání a tak. A tam právě mě tak brnklo přes nos ta myšlenka toho odevzdávám se ti. Jako když se odevzdávám, tak já musím sám sebe mít, abych se mohl uchopit a odevzdat. Pokud sám sebe nemám, nevlastním, nedisponuju sebou, no tak nemůžu se odevzdat, že jo? Jo, takže když říkám odevzdávám se ti, tak musím být, mě napadá to volný pro toho druhého, to mé nitro, mé city, mé myšlenky, můj čas, moje touhy, moje všechno mé, má být jako pro toho člověka volné, k dispozici. A já se mu pak můžu jako odevzdat. No a když já jsem pak plnej svých ambicí a práce a svých zájmů a plánů a toho, no tak potom si tak mimochodem teda ožením nebo vdám, no ale vlastně jako jenom ten člověk se musí nějak zařadit do toho mýho projektu života, že jo. A to jako není asi ono, že? Tak u té svatby to tak člověk chápe, že vlastně jako to nejkrásnější je, když člověk jako vlastně tím aktem svatby, kdy já se odevzdávám, svěřuji prostě a přijímám toho člověka, takže se jakoby ty ostatní věci strkají trošku jako do pozadí a já najednou jakoby vytvářím takového něco nového, nějaký nový rozměr, nějakou novou dimenzi, která se stává daleko podstatnější než jako ty věci, které třeba dřív tam byly. Jo, ten nový životní stav, jo, já nejsem nějak, ovšem to dobrý. Jo? A právě to mě tam napadá, že takhle by to samozřejmě mělo být s Bohem, mimochodem sám i v písmu svatým to je, že je přirovnáváno, apoštol Pavel to přirovnává manželství ke vztahu jako člověka a Krista, nebo církve a Krista, prostě, že je to vlastně tohle, to ta novost, taková ta nějaká zásadní hloubka, dimenze, od které se pak odvíjí všechno ostatní. Mimochodem sám pán Ježíš taky říká, chcete-li být moji učedníci, tak musíte dát na první místo ten náš vztah. A nedá-li až na druhé místo, a teď tam vyjmenovává co všechno, tak nemůžete být moji učedníci. Jo? Takže to je vlastně jako by ta svatba mé duše s Kristem, to je vlastně to boží království, vstup do božího království. No a tak mě právě napadá to být volný pro pána, být svobodný pro pána, mít čas na pána, mít srdce, city, touhy volné pro pána, mít v nich dost místa pro něj. No, a my často jsme takový zapláclí kdečím, ten život si nás tak umí jako ochočit až otročit, že vlastně pak jsme jako strašně rozporcovaný na strašně moc různých věcí, že už jako nemáme sílu, nemáme elán, nemáme chuť, nemáme čas, nemáme nic, že jako vlastně v nás už není místo pro pána, pro jeho království a to je tragédie. No mimochodem to asi chce někdo jiný, že, než pán Ježíš, aby to takhle bylo. A my máme se to učit, jako tohle, tomu nepodlehnout. Máme vytvářet v sobě prostor. Právě máme se učit, jako, no ano, vytvářet prostor, jako být volný pro pána. Jo, tak já už nevím, jak to ještě říct jinak, ale mně se to strašně jakoby líbí, jako abych mohl být, jako ta moje duše, aby mohla být tou nevěstou Krista. Abych mohl říct, pane, dávám se ti. Ty písničky charismatický, ty chválový, odevzdávám se ti, jsem tvůj, ty jsi můj pán, mé nitro ti patří, vládni mi, buď mým králem, jo, a teďka všechny tyhle ty jako výroky, kterými vlastně já chci vyjádřit, vyspívat, spravdivit to, že já tohle chci, že chci, aby Ježíš měl ve mně dost místa, aby měl ve mně vládu, aby všechny ty mohutnosti mýho já byly jako nějak v prvé řadě disponibilní pro něj, pro jeho království. Že tím rostem do Boha, tím rostem do nebe. To je proto, proč tady jsme na světě, že jo. Tak vám přeju, aby jsme to být volný pro pána vzali vážně a aby jsme to, co tam zabírá místo, co cítíme, že si nárokuje v nás nadměrný prostor v těch různých oblastech našeho já, aby jsme jako to zahlídli, že to je asi neúměrný nebo neadekvátní, no aby jsme to začali umenšovat. Aby jsme to začali vypínat.
aby jsme začali vytvářet prostor, protože jinak brečet nad tím, já na Boha necítím, já ho nevidím, já nemám tu lásku Boží v sobě a já nemám toho Božího ducha, jak ho můžeš mít, když jsi plnej sebe a světa. Tak ahoj.